vás zdravím u tohoto videa a v dnešním videu si ukážeme, jak používat stránku PvPoke, která se může hodit každému, kdo začal kvůli Go Battle League s PvPčkem, anebo i těm, kteří ji neumí plně používat, ale chodí na Silpharina turné. Takže já bych začal funkcí Battle, která je tu první a těch funkcí je jinak celkem 5. A půjdeme od toho Battlu. No, takže tady nahoře máme takové menší menu, kde si můžeme vybrat ligu a 3 typy battlů: single, multi a matrix. Půjdeme postupně od nejjednoduššího, takže od singlu. A zůstaneme v Great Lise. A tady vlastně máme tlačítko random a swap. Random vybere náhodného Pokémona a swap je prostě prohodí strany. Ale my si ukážeme na Registylovi s Medichemem tyto příklady toho, jak to funguje. Takže zde můžeme vidět nějaké CP, nějaké staty, attack, defense, staminu a celkový stat produkt. Tady máme tlačítko Advanced Stats IV. Tady si můžeme nastavit našeho Registyla. Kdybychom měli Registyla na levelu 23,5 a měl IV 0,15,15, tak se tyto staty změní. Tady pod tím ale máme takovou tabulku a tady máme 3 možnosti: buď celkově nejlepšího Registyla, na attack, na defense a level cap. Tu si ukážeme na Medichemovi. Level cap je prostě best buddy. Tady s Registylem, když dá maximize na 40 a 41, to nic neudělá, jelikož jeho CPčka jdou víc než 1500 prostě na maxu. Zůstane na levelu 23,5, ale trochu se mu změní staty. Attack verze je nejlepší Pokémon na attack, aby měl tenhle attack co největší. A defense verze je, aby měl zase co největší defense stat. Toto se moc nehraje, hraje se většinou nejlepší celkově, ale mění to. Třeba attack vám může pomoct na vyhrání CMP, ale prohrajete pak kvůli němu třeba jiné matchupy, anebo defense vám může pomoct v něčem dalším, co si ukážeme za chvíli. Pak tady je stats modifiers, což si opět ukážeme na Medichemovi, protože kdyby měl Power Punch, tak Power Punch má 100% šanci, že vám zvedne atak o jeden stage. Když si ho dáme na level 40 zpátky, tak můžeme vidět, že atak má 107,4 a o jeden stage, když ho zvedneme, tak má 134,3. Od minus 4 do 4 je, protože třeba Octazooka má šanci na to, že vám sníží atak o 2 staty, myslím. Takže bychom dali minus 2 potom, co by dostalo Octazooku, a měli by 71,6 atak. A minus 4 nebo plus 4 je prostě maximální počet, jak to jde zvednout nebo tak. Tady si můžeme změnit fast move nebo charge move a tady to samé úplně, ale tady máme ještě možnost other. Tady je to napsané jako custom, nechápu proč. A to je, když to dáme, no tak můžeme dát jakýkoliv útok. Když bychom mu dali třeba, já nevím, Rock Blast, tak ho máme s Rock Blastem. Toto se dá použít třeba na simulaci něčeho, když oznámí, jako teďka nedávno oznámili, že se vrátí Armored Mewtwo a bude mít Psystrike, tak si můžeme takhle nastavit Psystrike, jelikož ho má ještě v tom, tak si ho musíme nastavit. Tady si můžeme dát počet shieldů, které mají, a tady dole je ještě options, a to je třeba, když ten Registyl s někým bojoval předtím, než přišel Medichem a dostal třeba hit za 4, což by mu ubralo na 128 a dal 2 lock-ony, což je, když klikneme, což je 10 energie, ale tu si tím můžeme přidat, tak vidíme, že se mu to změní. Já to smažu a bait shields with low energy moves, to by bylo třeba na Medichemovi ukázat. To je, že prostě nabije Dynamic Punch a použije Ice Punch, pokud je Dynamic Punch samozřejmě výhodnější, což to Registyla je. A teďka dáme Battle. Tady vidíme průběh toho matchupu a tady vidíme ten bait. Zde
kousek výš můžeme vidět, jak moc je ten útok nabitý. Když to necháme tady, během toho nabíjení, tak vidíme, že máme nabitý i Dynamic Punch, ale používáme Ice Punch, ten shieldne, a pak můžeme rychleji použít Dynamic Punch. Pokud bychom toto vypli a dali Battle, tak vidíme, že Medicham skončí na konci s mnohem méně životů, protože má použije Dynamic Punch jeden a až pak druhý. Já to vrátím. Tady můžeme vidět, kdo vyhraje, za jak dlouho vyhraje a jaký má rating. Tady kousek níž máme tabulku toho ratingu. Tento rating je pro Registila, není pro Medichama. Je pro Registila. Je to vždycky pro toho Pokémona, který je tady nalevo. Rating 0 je absolutní prohra, že nedostane ani hit, a rating 1000 je absolutní výhra. Teda opačně, že nedá ani hit, a 1000, že nedostane ani hit. Tak jsem to chtěl říct. A 500 je remíza. Tady můžeme vidět, že Registil vyhrává nad Medichamem pouze při 1-0 a 2-0 shieldech. Když na to klikneme, tak se nám ten matchup ukáže. Tu vidíme, že z nějakého důvodu nedal Dynamic Punch, tak tady můžeme dát ten Sandbox mod. Tu jsem teďka omylem ukázal. Můžeme kliknout na nějaký útok, zaměnit ho za nějaký jiný. A tady můžeme kliknout na Dynamic Punch třeba. Tak a vidíme, že Medicham vyhrává. Nevím, proč to tak divně simuluje. No, to je jedno. Když se vrátím zpátky na 1-1 shieldy, tak tady můžeme vidět ještě Continue Battling, což nás hodí do meček, kde nám to vymáše Registila, a Medichamovi to nastaví ty HP a energie, jak jsem ukazoval, ale my si to vrátíme zpátky. Vymášeme, dáme Battle a zase jsme tady. Pak tady můžeme vidět Breakpoints a Bulk Points, což jsou vlastně body v tomto ataku je Breakpoint a v tomto defensu je Bulk Point. Je to vlastně, že Breakpoint je, že má dostatečný atak na to, aby dal o 1 větší damage. A Bulk Point je, že má dostatečný defense na to, aby dostal o 1 menší damage, než by dostával normálně. To si ukážeme třeba na Whiscashovi proti právě Medichamovi. A můžeme vidět, že Counter dává 7 damage, když si na to najedeme. Aha, tak Macho dává 2 damage. A když si ho dáme na 6.00, což je minimální IV na to, aby dosáhl breakpointu, a dával Machotem 3 damage. Takže a tady je ještě Battle Stats, což ukazuje celkový damage a další takové věci. To by mohlo být k single battle asi vše a půjdeme na multi battle. Ale první se swapneme. Multi battle je vlastně battle jednoho Pokémona proti skupině nějakých Pokémonů. Tady můžeme vidět, že tu máme toho našeho Medichama 100%. A tady máme All Pokémon, což jsou všichni Pokémoni. Tady máme, že je to při jednom shieldu. Medichamovi vrátíme taky jeden shield. Original IV to si můžeme nastavit v nastavení, ale tu máme ještě rank 500, zhruba rank 1, maximum attack a defense. Necháme original IV. A tu je level cap, pokud ten Pokémon jde přes level na body pod 1500, tak můžeme dát level cap, aby to ukazovalo u všech. Já ji dám třeba. Tu je opět bait a dáme battle. Vyhodí nám to takovýto graf Medichamových matchupů od 0 absolutní prohry do 1500 remíza, super. Píše nám to celkový počet winů proti všem Pokémonům v Great Lize, proher a remíz. Tady níž nám to vypsalo všechny Pokémony i s battle ratingem. Tady můžeme vidět, že nejvíce prohrává Soundtrem s battle ratingem 96. Klikneme na oko a tady nám to ukáže celý ten matchup. Zavřeme. A tady to můžeme seřadit opačně, případně tady hledat Pokémona, třeba toho Whiscashe najdeme. Tak.
Samozřejmě můžeme hledat i podle útoku. Třeba podle toho, kdo má body slam. A tak. Tak, to by bylo z multi battle opět vše. Jdeme na Matrix battle. Matrix battle je battle x Pokémonů proti další skupině Pokémonů. Když si dáme tady moji partu z Fusion Cupu 1 a tady nějakou druhou, tady mám 567, tak dáme třeba 551. Všechno necháme stejné, dáme battle, tak nám to vyhodí takovouhle tabulku, kde jsou tady ti Pokémoni, ti vlevo a tady ti vpravo. A ukáže nám to battle rating každého Pokémona proti každému Pokémonovi v tom druhém týmu. Ještě se vrátím k multibattlu, tady můžeme nastavovat ještě tak různě. A custom je třeba, když chceme vědět proti Rose Cup metě, což je 25 Pokémonů nejlepších v Rose Cupu, tak dáme battle a je to graf jenom z těch 25 Pokémonů. Tak teďka bych šel na další funkci, což je train. Train je vlastně interaktivní simulátor battlu, takže pokud chcete trénovat a nemáte kamarády nebo nemají čas, tak si můžete tady trénovat. Jsou tu dvě možnosti toho tréninku a to je single a tournament. První si ukážeme single, což je klasické 3v3 jako Go Battle League, prostě blind matche a tak dále. Já si vezmu, ukážeme si to v Rose Cupu, což je aktuální Silpharina Cup. Dáme, tak doufám, že natáčím, no, já jsem si něco neuvědomil, to je jedno. Dáme si nějakou partu do Rose Cupu. Co dáme posledního, Gliscora třeba. Ono to je úplně jedno, stejně s tím nebudu hrát. Dáme Rose Cup, difficulty, což máme obtížnost, dáme třeba Elite, tady je ještě rozdíl mezi Go Battle League a Great League je nějaký malý ve výběru Pokémon, teď se nepamatuju, jak to přesně je. A tady Team Selection je buď random, manuální, že si můžeme tu trojici vybrat, a nebo Feature Teams, což jsou týmy, které jsem někdo zadal. Většinou jsou to content creatoři nebo nějací dobří hráči. Tak necháme to random, klikneme na Battle a tady prostě klikáme na obrazovku a ono nám to simuluje ten matchup. Můžeme dát autotap, ať to kliká samo, tady switchnout, tady dát když tak pauzu, pokud chceme odejít, restart, anebo to zavřít, což já udělám. Nyní si ukážeme ten turnament. Úplně tak samo, akorát tady to je 6v6 a tady bych přidal ku příkladu Charizarda. Necháme mu, no tenhle moveset nejde ani získat, nevím proč to tu dalo takový divný moveset. Ono to občas hází divné movesety. A co můžeme dát dál? Skarmoryho. Zase mu změním moveset, i když s ním nebudu vůbec hrát, ale pro jistotu. Jo, to nechám tak třeba. To pro Bobase. Dáme Battle a teďka vidíme oponentovi Pokémony, naše Pokémony a vybereme si nějaké 3, kteří by pokryli všechno. Já jsem si to ani nečet, jenom prostě jsem něco naklikal, dáme Let's Go a jsme tam, kde jsme byli před chvílí. Tak, to je k trainu vše, tak to můžu zavřít a jít tady na Rankings. Ranking je prostě žebříček Pokémonů od nejlepšího po nejhoršího. Tady má nějaké skóre a to si hnedka ukážeme, jak to funguje. Máme tu jméno Pokémona, jeho rank a nejlepší moveset. Tady zase máme nějaké menu, kde si můžeme vybrat ligu, Pokémony, tady to si ukážeme za chvíli. Tak klikneme si na Altárii a tady můžeme vidět různé údaje. Lead, což je vlastně rating její nějaký od 0 do 100, to je prostě nějaké číslo zase, ze kterého se pak počítá tohle číslo a je to při 2-2 shieldech, Closer je při 0-0 shieldech, Switch je s výhodou energie, Charger je s výhodou energie, je to prakticky to samé co Switch, akorát v tom je nějaký rozdíl, myslím, že
switche bez toho, aniž něco z toho je bez toho, ani by dostala hit, myslím, nebo něco takového, to je jedno celkem, stejně vám to je prakticky k ničemu. Attacker je, teď se nejsem jistý, to je napsané tady dole, když si sjedem. Tu je About Rankings, tak se na to můžete podívat, Leads 2.2, Closer 0.0, Attacker je 0.2 shieldy a konsistenci je, jak se liší její matchupy podle shield baitu. Tady můžeme vidět ještě Defenders, až je tam chybí ten Switch a Charger. On se to teďka asi 2 dny zpátky měnilo, tak to tady očividně ještě není přepsané a vysvětlené. Pak tady máme Fast Move a Charge Move a vidíme jejich procentuální využití. Toto je procentuální využití vygenerované ve všech matchupech v Great Lize. Podle toho se určuje taky zároveň ten nejlepší moveset, ale pokud si sjedeme níž na Tropiuse, tak můžeme vidět, že nejlepší útok je Air Slash, ale Razor Leaf má o 13% větší použití. Říkáte si proč? Tak je to proto, že Air Slash je prostě lepší proti té metě, která se hraje. Razor Leaf může být lepší třeba proti Kranidosovi, Octillery a tak. A ono je to simulované prostě proti všemu, takže tam získá nějakou výhodu. Vrátíme se k té Altarii. Key matchups jsou nejdůležitější matchupy, takže to není podle battle ratingu, je to prostě to, co vyhrává a je to nejlepší v celkové metě. Top counters už je podle battle ratingu a to je prostě od nejvyššího po nejnižší. Vidíme, že na ní je nejlepší Alolan Ninetales, která vyhrává s ratingem 897. Opět, když klikneme na to oko, tak nám to vyhodí novou záložku, kde je tento matchup simulovaný. Pak tady máme Attack, Defense, Staminu, to je, jak jsem ukazoval v tom battlu, to je minimální až maximální stat. A tady Altaria vs Pokémon, na to opět, když klikneme, tak nám to ukáže multibattle Altarie se všema Pokémonama. Pak tady můžeme opět hledat nějakého Pokémona, třeba Azumarila můžeme najít opět všechny Pokémony s Body Slamem, můžeme najít všechny Grass Pokémony. No, prostě jde s tím nějak hledat, stejně jako ve Storage, akorát trochu osekaně. Pak tady můžeme změnit pořadí těch Pokémonů podle leadu, což je jejich pořadí při 2.2 shieldech, při 0.2 shieldech jako Closer, 0.0 shieldech jako Closer, kdo je nejlepší Switch, kdo je nejlepší Charger, Attacker, což je 0.2 shieldy, že? A konzistenci, kdo má nejlepší tu nejmenší rozdíly podle shield baitu. Vidíme, že tu má hodně Pokémonů rating 100. Tak, to je odsud. Ještě tady je custom. To si můžete vygenerovat tabulku se svojima Pokémonama, prostě, kdy dáme třeba, tady můžeme vybrat type, tag, což je tohle. Tu si můžeme vybrat přímo určit Pokémona, Pokédex number, které můžeme vybrat. Když se dáme třeba nějaké náhodné 4 typy a řekneme, že nechceme, aby tam byly mythicalky, tak dáme simulovat. Vygeneruje nám to ranking Pokémonů. Těch, kteří splňují tyto podmínky. Pak tady je velmi dobrá funkce Team Builder, se kterou ale vím, že dost lidí neumí pracovat. Tak si ukážeme. Tu opět můžeme vybrat Great League, Master League, tu zase Cup. Ukážeme si příklad na Great Lize opět a vezmeme si třeba, nebo ne, ukážeme si to na Rose Cupu, protože to je takové názornější. Great League nehrajete často 6v6. Vezmeme si třeba Rose Cup, tam se může hrát Azumarill, dáme Medichama, dáme Gliss, něco podobného, jako jsem vybíral předtím pro Bobas, nechávám mu Rockthrow je do tohohle kapu lepší, i když vím, že jsem minule měl Spark, Wigglytuffa, Skarmoryho a Charizarda třeba. Tak dáme Raid Team
A nám to vyhodí, jak si tito Pokémoni vedou proti top 20 Pokémonů v rankingu. Tady můžeme vidět, co ty značky znamenají. Win je prostě extrémní win, plné kolečko, close win je těsný win, remíza, těsná výhra, teda těsná prohra a velká prohra. Ale teďka je to pro tyhle Pokémony vlevo. Proto můžeme vidět pod Medichemem velké kolečko Clefable. Prostě Clefable úplně rozdrtí Medichema. Když na něco z toho klikneme, třeba na to, jak jsem říkal, tak nám to opět vyhodí další záložku se simulací tohoto matchupu. Tu jsou potenciálně nebezpečí, což je top 10 nebo 10 nejlepších Pokémonů proti vašemu týmu. Vidíme, že proti našemu týmu je dobrý třeba Alolan Marowak a můžeme vidět, že má skóre 536. Čím nižší je toto číslo, tím je to lepší. Vlastně opět to může být od 0 do 1000 asi, ale nejmenší skóre, co jsem kdy viděl, bylo 496 a mně se nejméně povedlo 507, takže 536 je celkem dost slušné. A potenciální alternativy to je, že tento Pokémon Rhydon si vede nejlépe proti těm 6 nejnebezpečnějším Pokémonům proti mojemu týmu, takže bych ho mohl místo něčeho dát. Pokud chceme poskládat tým a nevíme z čeho a známe třeba 1 nebo 2 Pokémony, řekněme, že já znám jednoho, že chci hrát určitě Medichema, tak dám raid team. Stane se úplně to samé, ale u potenciálních alternativ budu mít toto plusko. Na to kliknu, tu si opět můžu nastavit IV, to jsem zapomněl říct, dám add Pokémon a takhle to budu dělat pořád. Nemusím si vybírat tu nejlepší alternativu, protože třeba se může stát, že na prvním místě bude něco, co bude úplně mimo metu, ale bude to dobré proti těmto nebezpečím. Ale pak vám to zhorší celkový ten rating, tak si vyberete druhé, třetí místo třeba, nebo něco nemáte. Drapiona nechci třeba zrovna, tak dám Wigglytuffa. A jedu dál. Vemu třeba Gligara a posledního Pokémona dáme třeba toho Rhydona. A dáme raid team. A vidíme, že máme skóre 509. Poměrně jednoduché. V Rose Cupu je to celkem jednoduché. V Open Greatly se je to těžší. Teď si ukážeme, jak si poskládat tým do Open Great Ligy. Respektive do Go Battle League. Tam můžete používat jenom 3 Pokémony. Ale řekněme, že chcete hrát Azumarilla. S tímto movesetem. IV si můžete navolit, jak je chcete. Dáme add Pokémon a uděláme úplně to samé. Vezmeme Altárii, chceme a poslední budeme chtít Registila. A necháme to jenom na těch 3 Pokémonech. Vidíte, že proti metě máme pokryté všechno kromě Azumarilla. A máme Battle Rating 596. Co kdyby jsme si třeba zrušili Altárii a vyměnili. Můžeme takhle obměňovat. Vidíme, že opět nám to hodí Altárii na první místo, ale řekneme si, že chceme třeba toho Tropiuse. A vidíme, že se nám rating zlepšil na 576. Tu je to se 3 Pokémonama, takže ten rating je trochu vyšší, než by byl třeba jinak. A teď vidíme, že vyhráváme se vším, že prostě nemáme nic, co by porazilo celý náš tým. Předtím to byl teoreticky Azumarill s tím, že s Azumarillem remízoval. Tak. A teďka můžeme jít asi na poslední funkci, což je Moves. A Moves je funkce, kterou prostě použijeme, když si chceme spočítat třeba kolik fast ataku potřebuje na ten a ten charge atak. Proto se vlastně bejtí, protože někdo to počítá, takže může třeba poznat, že když nenabijete až na ten Dynamic Punch u toho Medichema, že dáváte Ice Punch. A jinam tu je legenda, damage, energie, turn, což je doba trvání toho movu. Jeden turn je půl vteřiny, damage za turn a energie za turn.
Tu můžeme vidět u acidu, že má 6 damage, 5 energie a trvá 2 turny, tak z toho se toto vypočítá. Pak si ukážeme v charge movech, je to prakticky to samé, acid spray, jeho type, jaký dává damage, kolik stojí energie, kolik dává damage za energii a pokud má nějaký efekt, jaký má. Tady vidíme 100% minus 2 defense pro oponenta. Když můžeme na to kliknout, to se nám seřadí podle toho, kolik to stojí energie, kolik to dává damage, jaký to dává damage za energii. Vidíme, že nejvíc dává overheat a že má 100% atak minus 2 pro sebe. Fast move, když se podíváme, třeba, že máme třeba tu Altarii s Dragon Breathem, vyhledáme si Dragon Breath, vidíme, že stojí 3 energie, takže dává 3 energie a chceme vědět, kolik potřebuje na Sky Attack, tak 45 dělené 3 je 15, takže potřebuje 15 Dragon Breathů na Sky Attack. Pak tu máme ještě Moveset Explorer, což je, prostě vám to vyhledá Pokémona s daným movesetem. Dejme tomu, že chci najít tu Altarii, tak dáme Dragon Breath. Vidíme, že nám to najde každého Pokémona, který má Dragon Breath. Když dáme Sky Attack, tak nám to najde všechny Pokémony, kteří mají Sky Attack. Skoro vždycky vám to najde Smergla. Jediná výjimka, kdy vám to Smergla nenajde, je když dáme Lock-on, protože Smergl se z nějakého důvodu nemůže naučit Lock-on. Tak vrátím tu Dragon Breath. To je nějaké nastavení toho útoku, že má stab, což je, že dostává bonus za stejný typ, jako je ten Pokémon. Takže tu nám to píše totiž o damage, jestli je neutrální. Nám to píše vlastně damage, prostě, který to dává pak do Pokémona oponentova. Tak vrátíme se k tomuhle, ještě tady je nějaká podpora téhle stránky, Twitter a nastavení. Nastavení tu si můžeme nastavit, jestli chceme rank 500 nebo rank 1 tam házet. Tu je nějaká animace a tak dále, to s tím bych se nějak nezabýval, to jsem nějak nezkoumal. Tak já děkuji, že jste se dívali, doufám, že vám video pomohlo a čau.